Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 7., 8., 6., 5., já nevím, u nějakého dílu ze hry Mafia, omlouvám se, nevím teď ten, ale každopádně dnes bude speciál, možná to vidíte, dnes si dáme jízdu, dáme si tady, to je úplně jedno malé město třeba, to je fuk, jo, dáme si tady ten, jo, a já si to nemůžu nastavit, no to nevadí. A já chci jenom tak si povídat, takový oddechový let's play a já to nahrávám, že jo, takže já si potom tento video projdu nebo tak a udělám si z toho nějaký screen a nějaký náhledový obrázek. Už mi poměrně vadilo, jak dlouho nemáme v Mafii náhledový obrázek. Takže tady to bude vyloženě jenom o tom, že prostě budeme projíždět. Doufám, že se nám teda nic nestane, jasně. Tak si když říš, můžeš si udělat peníze gangstři a každého zabitého gangstra. Jo, počkej, to jsou ty gangstři vlastně. Moment, ty by se mi mohli hodit, i když já je potřebuju. Tak a já teďkon. Kam já bych mohl jet? Tak mohl jet tady určitě k vodě, že jo? Voda je dobrý zdroj nějakých pěkných, ale proč je takovýhle nechutný počasí, nebo co se děje, jako? Můžu řídit tím? Nemůžu. No, tady bychom mohli jít nějak k vodě. Mohl bych si tady upravit, pro tenhle let's play bych si mohl upravit detaily, že jo? Ovládání. Jako grafika. Velmi vysoké. Aha, světlost. Tu bych si mohl trošku, má ta světlost je taková. Zvuky, dubbing, krvavost, dohlednost si dáme na maximum, úroveň detailů taky. Tak. Tady by to mohlo být lepší o něco, ale přijde mi, že je nějak zamračeno, tyjo. Ale jak říkám, dnešní let's play bude takový opravdu, ani ne tak jakože let's play, jako spíš screen hunt, nebo já nevím, jak bych to nazval. A že vám to taky přijde, že je nějak divný počasí. Hele, nemávej na mě, jak na 1. mája. No. Ale jestli do mě vrazíš, kámo. Já chci nějakýho toho. Chci nějakýho toho gangstra. Tále je gangster. Zkusíme ho zabít. On nám bude chtít uhnout. Pane bože, pozor! To se mu nepovede. Počkej. Tak vystoupím. Vystoupit, jo. Bude někam chovat. To nechci. Ty jo, já to nechci. Já nechci upilovanou. Oh. Pedro, ty seš loupej. Oh, policajt. Ne! Pedro. A Pedro to přežil. Kde se můžu vylečit? V nemocnici? Či jak oni se zabijí takhle, ne? To vím, že jsem vždycky dělal. Aha. Tak jsem umřel, to jsme nečekali. Nic ne, musíme jít dělat ten screen. Hele, teď bude určitě lepší počasí, no jasně. Tak, to jsem chtěl. Myslíte si, že jsem jenom tak se nechal zabít. Samozřejmě to bylo sválně, že jo? Ne, nebylo to sválně, ale teď je lepší počasí. Tak. A jeden k té vodě někam tam nahoru na ten most. Ten by mohl být pěkný, ten most. Počkej, jedu dobře. Jedu špatně, jedu dobře. Relativně dobře. Kam bychom ještě se mohli jít podívat, nebo jít podívat, nemávají. Mně se líbilo to gangsterský auto, ale to by se mi poměrně dost líbilo. Počkej, chlapci. Počkejte, chlapci. Já to zkusím, jo, hoši. Jednoho se smažím, že jo, to je... Vyšlo. Kde je ten pistolník? Tak. Nehýbejte se! Nabij to! Hýďte ho! Tohle je pro tebe! Tak,
Ah, jsem čistý. Dobré, tak a já chci tady to mafiánský auto, se mě líbí. To chci, dejte mi ho. To chci, to je rychlý auto, ne? Podle to, nebo ne? Nebo kecal? To je poměrně rychlý, ne? To bude nejrychlejší zatím tady, co je, podle mě. Rozhodně rychlejší než ten nechutný taxík. Tak počkej, jedem tudy. Může se nezabiju. Tak já chci dojet na ten most, ale proč je takovýhle ošklivý počasí? Vlastně já si nemůžu vybírat to počasí, že jo? No já něco vyberu tady z toho. Ono to je celkem fuk, hlavně aby byl nějaký náhledák, podle kterého by se to konečně už dalo identifikovat, protože už mi to hrozně vadí, ne? Jak ne? Ale sakra, mám tu dohlednost dobrou? Tuto grafika, dohlednost mám? Krvavost nízké, vysoké to mám? Velmi vysoké efekty při hře, vysoké. Velmi vysoké. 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 Dobré, mám to všechno na nejvyšší. Tak. Se porozlídnu ještě tady. No tak jakože, jak by to tady vypadalo, nějaký... Ty vone je prostě takhle hnusně, no. To je pak těžký, no a ta dohlednost. Je to možný, že to je takhle málo. Já chci na ten červený most. Tam něco určitě nějaký screen udělám a... Nebudu to dál hrotit, protože... Případně vyberu nějaký screen z nějakého minulého let's playe. A udělám to tak, protože už, no ty ono to bude těžké, no, já to snad nějak zvládnu. Ale protože už mi to hrozně vadí, jak nemám ten screen. Počkej, já tady projedu jenom kam. Tak to bylo těsné. Tak a tady ten most, do toho dávám velké naděje. Ty, já mám jenom 34 života, snad to přežiju. A ještě si nastavím zvuk a grafika, zvuky vozidla a zvuky obecně si dám hrozně mnohem míň, protože mi to přijde to strašně ječí. A dubbing mi přišel, že je taky trošku moc, tak já malinko stahnu. Tak, to je ono. No, ale to není nic moc. Jakože, protože je nechutný počasí, prostě, to je... Já zajedu dolů k Lukasovi. Jak změním počasí? Já chci, aby se změnilo počasí, sakra. Že fakt je hnusně, ne? Ach jo, to se může stát jenom mně, ach jo. Uhni, jsem gangster. A ze spoda na ten most by mohl být hezký pohled, ne? Tady. Sorry chlapí. Ale ho. Šesky! tak, co? Uhni gangster. No? Co? Počkej, přejedu to nebo to nepřejedu? Nebo narazím? Přejedu to. Lebo jsem to šikovně zabil. Tady jsou nějaký ty, uhni ty, hele, stromy, ty nikdy nedělají nic špatného, stromy, ty by mohly být fajn. Vystup. Tak, pojď se podívat tady, Tome. Kdyby byl větší dohlednost, počkej, možná mohl až sem, tak to není tak špatná místa. Tak to není tak špatná místa. No. Počkej, ale já bych potřeboval nějaký, nemůžu si dát nějaký náhled nebo něco. Já nechci, aby takhle, já budu potřebovat jezdit tím autem, protože abych tam neměl toho Toma, to já nechci ho tam mít, já chci mít jenom čistý screen. A takhle si to nevidím. Takže já potřebuji auto. Potřebuji auto, nutně potřebuji auto. Tak pojď Tomíčku, pojď sem, my to zvládneme, veď. A řekněte mi, proč to, tyjo, já nechci takhle, aby to bylo ošklivé.
A tyjo, to bych mohl vyskrinovat, jak jsem dostal do té hlavy. Tak, co je za počasí? Já chci dobrý počasí, sakra. Chci dobrý počasí. Já chci dobrý počasí. Chci počasí. Proč je takhle vošklý počasí? To mi fakt vadí. Někdo mi říkal, že se dá někde odemknout extrémní jízda už dřív, že jo? To vlastně... Kdyby ještě mohlo být hezký? Nahoře, ještě se pojedem podívat. Jo, to jedu úplně špatně. To víš, že jo, zastavej. Pamatuj se. Počkej, a tady můžu nahoru? Tudy? Můžu k té nemocnici? To mě zajímalo, jestli tady můžu vyjet nahoru. Že bys to mohl narovnat. Narovnej to, tak. Kreténe! Kreténe! Cože? Cože? Baseballová pálka. Co jsi to říkal, počkej. Tanči! Sakra. To bylo rychlý. Prázdné ruce, Thompson. Kašlou na něj, když je nejlepší. Tak já chci tam nahoru. Musím udělat screen nějaký. Nebo co to tady? Tyjo, to počasí mi fakt ale štve. Já nevím, čím to je, ach jo, že mám takovou smůlu pořád. Ne, tam nahoru nemůžu, tak to už vidím. Pane bože! Pardon. Ještě jsi mi neřekla kreténe. Pozor! Já jsem se chtěl mu omluvit a zapomněl jsem zabrzdit. To mě zajímalo, proč nemůžu tudy, když v nemocnici normálně můžu, to na hodinu pojedu. Ještě tam nahoru, tyjo, zase přes ten most. Co pa tady z tunelu udělat nějaký screen? Tmavý screen z tunelu. Tyjo, škoda, že si nemůžu nějaký cheaty na nesmrtelnost. Všechno tady rozbombit a udělat screen, jak to tady je všechno rozbombený. Pojedeme se podívat tam, kam se normálně člověk nejede podívat. Šílenče! Málem si nás zabil! Jojo, v klidu, v klidu. Promiň. Co pomáváš? Co je? Umři. Já jsem se tam bugnul. Nenastupuj, řekl jsem ti. Jo, to mám jako časový limit. Ty krásu. Děkuju ti, že už jsi konečně umřel. Tak, pojďme. Už můžu jet, nebo ne? Můžu. A nebo do těch doků, kde jsou ty doky? Tam by to taky mohlo být fajn. No nebo prostě budu muset vyskrinovat něco od někud někam. Boh bych jet s tou nadzemkou taky někam. Co? Jak to tady vypadá? Taky nic moc, prostě to počasí je hnusný. Asi hold, nevím co udělám. Já jich potřeboval mít vlastně nějaký to dodělaný, abych to mohl to, ne, já se pojedu podívat tou nadzemkou ještě. Zastav. Pojedu se podívat nadzemkou a když tam nic neuvidíme hezkýho, tak na to kašlu. Tak na to kašlu a vyberu něco z toho, protože to počasí mi fakt trošku mrzí, no, to jsem fakt nečekal. Že bude takhle ošklivé. Příště už samozřejmě budeme pokračovat dál, akorát přijíždí. Počkej, stůj. Je moment, ale já neuvidím nic. Dobře, já jdem. Jsem tu, jdem. Jestli mohl vlastně běžet po kolejích. To nebyl špatný nápad. Z kolejiště by mohlo být docela dobrý výhled nějaký, co? Ale na most tady, no. Kdyby bylo hezký počasí a kdybych viděl někam až tam dozadu, tak by to možná bylo i fajn. To je to možný? To opravdu není možný, to není možný. Vysoké. Stíny. Velmi nízké, střední, vysoké, velmi vysoké, nejvyšší. K
čemu mi jsou nejvyšší screeny? Může mi to někdo říct? K ničemu. K ničemu, úplně, oh. Úplně k ničemu. Zastav, chci ven. Zastavíš? Uhni, jdu ven. Chci jít ven. On tam není, kde je? No jo, je to zajímavý, no, no je to zajímavý. Tyjo, nebo takovýhle screen bych mohl udělat. Hm? OK, já nemůžu do kolejí. Můžu do kolejí, no jasně. Počkej, já nemůžu do kolejí. Tak... musím se na to vyvýpnout. Tak, to bylo přesně ono. Tak, a já už bych to asi ukončil, protože jsem znechucený z toho počasí. Tady ještě zabiju tady frajera a příště už budeme dělat misi. Ty jsi drsnej, veď. Magnum. Umři. Jsem trošku v loji. Budu ho psat, to mi vyjde, to mi vyjde. Já chci ten Thompson. Umřel jsem. To nevadí. Nic, já to už ukončím, protože mě to nebaví. Takže... ano. Takže já se s váma loučím a příště tady už budeme hrát... tady Sarah Sally Ribor, jo, budeme servát. Takže jo, já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že já jsem ten let's play aspoň v rámci možností bavil, já se fakt pokusím z těch minulých let's playů vybrat nějaký normální screen a snad to někdy už konečně udělám nějaký náhledák, protože mi to strašně vadí, jak nemám ty náhledáky, ale hrozně. Takže jo, děkuju vám moc za zhlédnutí, mějte se hezky a budu se těšit, ahoj!